Fakt? Tak to mám radost. Tak jo, takže fakt jsme live? Jo? No to... Jo, tak to je super, takže konečně i se zvukem. Takže pokus číslo 2, zkouška číslo 2 na neděli. Já vás zdravím tady ze studia, odkud bude v neděli vysílaný koncert. My jsme tady dneska a zkoušíme, jestli všechno funguje, jestli všechno hraje, jestli je všechno tak, jak má být. A tak jsme si řekli, že to rovnou vyzkoušíme i s váma naživo, že vám uděláme malý překvapení. Takže vám tady zahraju dneska písničku, jednu takhle přepadovku a doufám, že se v neděli připojíte a užijeme si spolu krásný večer. Prstem byly na dosah, na dotek křehký a něžný. I tak jsem měla strach, přede mnou cizí cesty. Marně čekám znamení, zdali budu vidět hvězdy, při které srdce skamení. Pod nima se dám, i když nic mi nepoví, a cesty hledám, jediný, co vím, že dovedou mě do. Vím, že dovedou mě do...
Tak jo, budu se těšit tuhle neděli v 6 hodin. Mějte se krásně, zatím čau!